jak dlouho znám Davida Langra, tak to bude 26 let a mám na to důkaz. Jestli jsme se někdy líbali, to bych si musela pamatovat. Dobrý den, princezno. Jestli se jen pokusíš dát mi pusu, dostaneš takovou facku, že vyběhneš pod stavku až před zám. Tak, moje první setkání s Davidem, to bylo v divadle, to už je hodně dávno. A hráli jsme spolu Trpaslíky, to byl ještě takový šikovný mladý klučina, alkohol neposkvrněný. To byl ještě sympatický chlap. Jsem si víc než jistý, že sem královna přijde a pozabíjí nás. Určitě nás všechny pozabíjí. Dám na to krk. Tak divadelní hry, ty jsem nikdy s Davidem neprožil. Je to možná škoda, bývá s ním sranda. Spíš jsme se potkávali tak v osobním životě mimo divadlo a mám ho rád, je fajn a rád na něho vždycky vzpomínám. Poznali jsme se na Hronově, no. Myslím, že si to moc nepamatuje. Ani on. Ani já. Tak Davida jsem nějak zaregistroval, když jsme začali jezdit se hrou Gazdina Ruba po soutěžích a tam jsem si uvědomil, že to je ten člověk, který svým chováním a stylem humoru nejlépe zapadá do mých estrádních programů, které jsem v té době velice toužil režírovat. Jo, jako David umělec. Jo, velice dobře zpívá, ale opravdu. Raindrops keep falling on my head. My head does not be mine. Soon they will regret. Cry is not for me. I'm never gonna stop complaining. Because I'm free. Fakt je prostě nejlepší. No, Davida teď hodně obsazujou, že? Do všeho. Tak mě taky dřív hodně obsazovali. Ne, nevadí mi to vůbec. Fakt ne. David Langer. No ale to, toho neznám. To netoč. Nejvíc mě utkvělo, když jsme hráli Karlštejn, tak to se mě trošinku pronesl. Ale v té době jsem ho ještě unesl, nevím jak teďka, ale on moc nepřibral, spíš já. Záleží ti na získání ostruh rytířských. Já jsem zdrav jako zípá důstojnosti. Ne, mýlíš se, ty jsi nemocen. Dnes večer musíš stonat. Dnes večer nebudeš nalévat jeho milosti ani držet stráž před ložnicí císaře. Je to státní zájem. Ostruhy tě neminou. Děkuji, důstojný oče, celého srdce děkuji. Potřebuješ si odechnout, viď? Ano. Přestírej chorobu. Ano. A nevycházej z bytu purkrabího. Ne? To nesmím ani na chvíli? Ani na chvíli. Pane Pešku, co pak bych mohl přát něco k tvému neštěstí nebo škodě tvojí? Císař tu bude co nevidět. Jo, teda jeho role se mi nejvíc líbila. To je dost těžko, no. Krásná role byla v Nikolu Šuhajovi, loupežníkovi. Děvčata, volají,
pořád myslíš? Něco jsem se ptal. Nikdo nechodí, ty taky nechoď. Teď nepůjdu, jsem slabý. Těším se a myslím, že zmrznu. Chci si dám 7 borovíček a 17 piv. A budu zase na svém. A budu v pohodě. No tak my jsme se poprvé s Davidem setkali, to bylo na zábavě na Hvozdné, kdy vlastně jsem si za ním tak trošku šel vyřídit účty, protože mi chodil za Verčou a mně se to moc nelíbilo. A Máro, sorry, já prostě, to je příliš čerstvé, já to nemůžu natáčet. Jestli jsme spolu spali? Jestli jsme se pobili? To bych musel vědět. Promiň. Nechte ty hochy, vždyť jsou Češi. A když jsme se poprvé potkali s Davidem, tak to už si já asi ani on nepamatuje. Ale na Facebooku jsme kamarádi od 9. září, to si pamatuju. Ať dogmatik si co chce říká. Jo, Languša mám rád. Dokáže něco napravit. Davidův legendární výstup, tak to byl určitě, nebo aspoň pro mě, myslivec na letní Galašov. Je na hladině lesní vodní tišinky, plove 5 divokých husí. Ale co to? Pušce je poslední kule. Chvíli hledám hodný úhel a pak, když všech 5 husí je v jedné linii, zkrátka bumprázko zvěná, vše je dokonal. Na hladině lesní vodní tišinky plove jen 5 bílých opeřených obláčků. Nejhorší zážitek, tak to je, když hrál David na svatbě svojí ségry na bicí. Ale nalijme si čistého vína. Tady aspoň vidíme, co tam alkohol dělá s těma lidma. Došli, Baška, voda. A pížu pozad, dupe, pížuchová kriče. Až do kriče. Strašně jsem se styděl za to, že jsem s Davidem musel hrát písničku, kterou on zpíval. Svět je pochybný místo, je snadí se mě vztratit, zvlášť pro ty, co nevědějí, komu za ochranu platit. S tebou je to jiný, ty máš mě, a já ti řeknu, o co tady jde. No prostě to se mu nepovedlo, ale v životě se hodně věcí nepodaří. Ty káče, to myslíš, že kradu tak cálu a neříkej, že žádnou pomoc nechtěla. To se přece nedělá, takže si bych chtěla. No ono v tom Andělový chudák, on David za to zas tak moc nemohl. On tam byl i ten jeho kámoš Aleš Hejcman. Ten to s tím ságem taky tak nezvládl moc dobře. Já teda jsem mu sekundoval na basu a když on hrál něco jiného, tak já jsem musel hrát s ním a potom chudák David nevěděl, jak má dál pokračovat. David? No tak Stranger in the Night, to se mu taky nepovedlo jako nějak, jako no, OK. Jo, my s Andropu, no, tak já si myslím, že mu to sedlo, tam se našel, tam to ani nemusel moc hrát. Víš co, Kevin? Když se najít, zatím neoskne šunka. Aha. A taky si myslím, že se s tím vztahem životu, když jsme se malé chytrýma řečičkama, tak akorát do prdele, kalendáříčku. Všechno, co se tady děje, to je typické. Svět je plný lží, ale já jsem schopen lásky. Váží si toho vůbec někdo? What would you think if I sang out a tune? Would you stand up and walk out? Ještě pořád mě miluješ? Když si pomyslím, co dokážou jiní Honzové, ale ty, jedinkrát jsem tě poslala na trh s chotou. A když jsi taky měnil za huslu,
Co pak za slepici? Slepice za vajíčko? A kdo by měl se s tou domů rozsednout? A co jsi místo toho udělal? Vyměnil skotu za krávu. What do I do when my love is away? Jak se těším na derniéru? No ano, dělá pro nás, ano. Tak jsem chtěl trošku si to s ním vyřídit a noc. Já na to seru, vole, prostě je to hajzl, vole. No, jak? Ze začátku s tím byly trošinku problémy, než dokázal vylézt na svůj první komín a než se přestal bát na krajích střech, tak to chvilinku trvalo, ale teďka už mu to celkem jde. Tak první zážitek nebo divadlo s Davidem jsem naštěstí nikdy neměl. Jsem za to možná trošku rád. A Davide, do odjezdu, ju povalím.